Tak dobré ráno i ode mě, milí přátelé, bratři a sestry. Tak máme před sebou další text, další složitou kapitolu z knihy Zjevení. Ta kniha samotná je nesnadná, používá mnoho obrazů a znamená to vlastně odhalení, zjevení, po odkrytí nějakého závěsu, po odkrytí něco, abychom pochopili, o čem bychom jinak vůbec neměli ani tušení. A i o tom je ta 13. kapitola. Já když jsem se připravoval, tak jsem si uvědomil, že některá kázání a některé texty z Bible bývají o tom, že nám přináší třeba povzbuzení, anebo vyučení, pochopení něčeho. Někdy vedou k pokání. A myslím, že to dnešní slovo má vyburcovat. Nějak soustředit pozornost. Ono to tam je uprostřed toho textu, který budeme číst. Je to tam napsáno v jednu chvíli, kdo má uši, slyš. Tak prosím, kdo máte uši, tak bedlivě naslouchejte. Tak otevřu nejdřív přečtu první část z té 13. kapitoly, 1. až 10. verš. Zjevení Janovo 13, 1 až 10. Tu jsem viděl, jak se z moře vynořila dravá šelma o 10 rozích a 7 hlavách. Na těch rozích 10 královských korun a na hlavách jména urážející Boha. Ta šelma, kterou jsem viděl, byla jako levhart, její nohy jako tlapy medvěda a její tlama jako tlama lví. A draký dal svou sílu i trůn, i velikou moc. Jedna z jejich hlav vypadala jako smrtelně raněná, ale ta rána se zahojila a celá země v obdivu šla za tou šelmou. Klekali před drakem, protože dal té šelmě svou moc a klekali také před šelmou a volali, kdo se může rovnat té dravé šelmě, kdo se s ní odváží bojovat. A bylo jí dáno, aby mluvila pyšně a rouhavě a měla moc po 42 měsíce. A tak otevřela ústa a rouhala se Bohu, jeho jménu, jeho příbytkům, všem, kdo přebývají v nebi. A bylo jí dáno, aby vedla válku proti svatým a aby nad nimi zvítězila. Dostala moc nad každým kmenem, národem, jazykem i rasou. Budou před ní klekat všichni obyvatelé země, jejichž jména nejsou od stvoření světa napsána v knize toho zabitého beránka. Kdo má uši, slyš. Kdo má jít do zajetí, půjde do zajetí. Kdo má zemřít mečem, musí zemřít. Teď musí Boží lid osvědčit svou trpělivost a víru. Tak nic moc povzbudivé čtení, vidíte, o čem to je, o čem to je. Já bych chtěl nejprve, abychom se trochu zadívali na tu šelmu. Jan vidí vlastně další obraz a pokračuje v tom příběhu, který vlastně začal ve 12. kapitole, kde bylo o tom, že vlastně drak, ďábel, vlastně honí ženu, Izrael, Boží lid, pronásleduje a dělá všechno, aby je dostal. A teď najednou Jan vidí další obraz, další zjevení, další vizi. Vidí, jak se z moře vynořila nějaká dravá šelma. Už je to zajímavé, že se vynořila z moře. Moře je v té apokalyptické literatuře nebo v tom proroctví o konci a o těch skrytých věcech symbolem něčeho neznámého, nejistého. Jako moře prostě je takové velké, neznámé. A tak vlastně ta šelma vychází a přichází něco neznámého. Co bude? A teď, co ho upoutá toho Jana, je to nějaká dravá šelma, možná bychom spíš mohli říct nějaká bestie, o 10 rozích a 7 hlavách. Nepřipomíná vám to něco? Tou minulou neděli jsme mluvili o draku, který měl také 7 hlav a 10 rohů.
Takže, ale je to něco jiného. Ale vidíme, že to má nějaké stejné rysy. A na těch rozích 10 královských korun. To je zvláštní. Na rozích korunu. Dovedete si to představit? Jak tam nějak visí? Myslím, že to je taková ironie, takový trošku směšný obraz. Chce mít korunu na hlavě, ale přitom ji má na rohu, nějak zavěšenou. A když jde, tam tak ta koruna se tak kýve a hýbe a možná točí kolem toho rohu. Už tady vidíme, že to je vlastně nějaký výsměch. Ta šelma chce být jako ten drak. Chce mít tu moc. Chce mít království. Ale přitom je to jenom nějaká parodie. A navíc na těch hlavách jsou jména urážející Boha. A tak je nám jasné, že to není něco od Boha. Je to někdo, co prostě se staví proti Bohu, co ho ponižuje, co se rouhá. A pak je tam zvláštní obraz. Ta šelma, kterou jsem viděl, byla jako levhart, její nohy jako tlapy medvěda a její tlama jako tlama lví. A drak jí dal sílu. Jak jsem vám minule říkal, že tu knihu Zjevení musíme číst trošku, jako když třeba čtete něco nebo hledáte něco na internetu, tak najednou máte ten hypertextový odkaz, který vás upozorní, že můžete se podívat někam jinam. Tak tady to jsou ty odkazy ke Starému zákonu. A ten, kdo zná Starý zákon, tak najednou čte a najednou si uvědomí, tohle to už jsem někde četl. Tohle je někde ve Starém zákoně. A má pravdu, je to v 7. knize proroka v 7. kapitole proroka Daniele, kde tam je popsáno, že vlastně Daniel viděl tehdy 3 šelmy. Jedna byla jako levhart, druhá jako medvěd a jedna jako okřídlený lev. A z toho textu u Daniele vidíme, že to jsou obrazy 3 říší. Babylonie, Perzie a Velkého Řecka. Velké Makedonie. A teď tady vidíme, že vlastně jakoby tahle ta šelma má z každého něco. Jakoby nějak dokáže spojit všechny ty atributy těch 3 velkých bohu nepřátelských říší a stává se z ní jedna bestie. Ještě daleko mocnější, daleko hroznější. Dokonce drak, tedy ďábel, jí dal svou sílu a trůn i velikou moc. Jedna z těch hlav vypadala jako smrtelně raněná, ta rána se zahojila, teologové vysvětlují, já se tady u toho nebudu úplně zastavovat. Ale pojďme dál. Za chvilku se zkusíme podívat, na co vlastně je tady myšleno. A celá země v obdivu šla za tou šelmou. To je zvláštní. Za takovouhle divnou bestií, která má na 7 hlavách 10 rohů a tam nějak bimbají koruny a nosí jména, která urážejí Boha. Za ní jde celá země. Klekali před drakem, protože dal té šelmě svou moc. To je zase další věc. Oni klekají před šelmou, ti lidé, celý svět kleká před tou šelmou, ale vlastně kleká před drakem, protože drak jí dal moc. Někomu se klaní, ale možná ani neví, že se vlastně klaní ve skutečnosti ďáblu. A volají, kdo se může rovnat té dravé šelmě, kdo se s ní odváží bojovat. My nevíme, jestli je v tom fascinace, že ji obdivují, co je to za zjevení. A nebo jestli to volají ze strachu, a nebo jenom z nějaké rezignace, no co proti tomu můžeme udělat, takhle to prostě je.
Možná je to směs všeho. A tak to vidíme i v tom našem světě, že my dneska, že lidé často mají směsici obdiv, strachu, rezignace. A je zajímavé, jak se projevuje ta šelma. Bylo jí dáno, aby mluvila pyšně. Ona mluví pyšně, rouhá se. Otevře ústa a rouhá se proti Bohu, proti jeho příbytku. Prostě nic jí není svaté. Všechno poníží. Proti všemu se postaví. Všechno, zejména tomu božímu, se vysměje. I všem, kteří přebývají v nebi, i Bohu, i Kristu, i andělům. A bylo jí dáno, aby vedla válku proti svatým, aby nad nimi zvítězila. Nějak to Pán Bůh dopustil, aby bojovala i proti božím dětem, proti křesťanům, proti Izraeli, proti církvi. A aby nad ní zvítězila. A pak je tam ten důsledek, mnoho lidí bude muset zemřít. Mnoho lidí bude trpět. Bude to velmi těžké. Kdo to je? O čem to Jan vlastně mluví? Koho viděl, jak vystupuje z moře? Tu první šelmu možná bychom mohli nazvat agresor. Agresor. Ten, který si uzurpuje slávu, ten, který se všem vysmívá, jde proti všemu. Myslí si, že je Bohem. Má ty koruny na hlavě. Nebojí se ani Boha a nebojí se ani proti němu vystupovat a rouhat se a vysmívat se. Myslím, že pochopení, kdo je tou šelmou nebo na koho je tady myšleno, to má takové tři roviny. Ta první rovina je tak, jak to asi chápali ti první křesťané, kteří četli ten Janův dopis, to zjevení. Na koho mysleli? No, na Římskou říši. Protože Římská říše byla pokračovatelem té dynastie těch říší, babylonská, perská, nebo mécko-perská, řecká, potom to vlastně všechno pohltila Římská říše. A my v Bibli čteme, že ta Římská říše, že je o ní mluveno jako o říši železné, o říši mocné. Ta Římská říše fascinuje lidi dodnes. Její organizace, její vojenství, její architektura, její dobyvačná nátura. A víte, kolik lidí, kolik křesťanů zemřelo v té době? A tak lidé, když četli ten dopis Jana, někdy za toho císaře Domiciána, tak viděli, no to je Římská říše, v tomhle žijeme my. To je ten agresor, to je ta šelma. A my musíme klekat a my trpíme. Ale myslím, že to má ještě jinou úroveň, ještě jinou rovinu chápání, tak jako mnoho, možná všechna místa v knize Zjevení. Někteří křesťané v téhle šelmě vidí antikrista. Nějakého člověka, který se postaví, bude mít nějakou mimořádnou moc, budou ho doprovázet možná nějaké mimořádné věci, nějaké mimořádné znamení a prostě získá si nadvládu nad tímto světem. Dnešní lidé leckdy přemýšlejí nad tím, že si možná tu nadvládu získá i třeba možná nějakými technologickými vymoženostmi a bude udržovat si pořádek. Takový, kdo znáte Pána prstenů, tak takový Saruon. Takový Sauron, který prostě se zbouří a chce všechno pro sebe. Možná to bude jednou takový člověk. Možná skutečně prostě povstane jeden takový antikrist. Je mnoho křesťanů, kteří očekávají a nějak se připravují na příchod takovéhoto antikrista. Já nevím.
Já osobně si spíš myslím, že to nebude, že to vůbec nemusí být jeden člověk, ale že to může být celý systém. A tím se dostávám do té třetí roviny, že to je vlastně obraz nových totalit. A co jich v historii už bylo? Nějakých těch agresivních totalit, které se snažily ovládnout druhé. Kteří se chovali jako, nebo mysleli si, že jsou Bohem. Možná je to předpověď nějaké další nové totality. Mašinérie moci, která se vymkne kontrole, kterou ovládá drak, ale vlastně sama se časem stává drakem. My jsme minule mluvili o tom, že vlastně ten drak byl svržen na zem, ten ďábel byl svržen na zem. A zem se chvěje pod jeho náporem. A tenhle drak, tenhle ďábel si tady na zemi nachází svoji prodlouženou ruku moci skrze všelijaké agresivní mocenské totalitní říše. A můžeme myslet na různé totalitní politické systémy. Ten první nebo jedním z nich je určitě ta Římská říše. Ale jistě nebyla sama. Myslete na hrůzy hitlerovského Německa nebo na komunistickou totalitu, Sovětský svaz, Čína, další. A myslím si, že je to vlastně nebezpečí neustále nějaké nové totality, protože neustále ďábel se snaží, aby tady zavládl nějaký teror, nějaká nesvoboda, nějaká agrese. Když to vidíme kolem sebe, podívejme se na východ, jak Rusko neví, kde má hranice. Podívejme se na Izrael, na jeho opětnou válku s těmi, kteří ho chtějí zničit. Ale to nejsou jenom tahle místa. Kolik na světě i dneska je těch, kteří si nějak chtějí uzurpovat moc. A možná to nedělají jenom děly a drony a to, ale možná to dělají přes internet, možná to dělají přes kulturu, možná to dělají přes filozofii, možná to dělají přes náboženství. Prostě získat moc pro sebe a odvést lidi od Boha. Kde tohle vidíme, tak je to vlastně stopa té první šelmy. Pojďme k té druhé, zjevení 13, a přečtu od 11. do 18. verše. V tom jsem viděl jinou šelmu, jak vyvstala ze země. Měla dva rohy jako beránek, ale mluvila jako drak. Z pověření té první šelmy vykonává veškerou její moc. Nutí zemi a její obyvatele, aby klekali před první šelmou, které se zahojila její smrtelná rána. A činí veliká znamení, dokonce i oheň z nebe nechá před zraky lidí sestoupit na zem. Bylo jí dáno dělat znamení ke cti první šelmy a svádět jimi obyvatele země. Rozkazuje obyvatelům země, aby postavili sochu té šelmě, která byla smrtelně zraněná mečem a přesto zůstala naživu. Je jí dáno, aby do sochy té šelmy vdechla život. Takže ta socha mluvila a vydala rozkaz, že zemřou všichni, kdo před ní nepokleknou. A nutí všechny, malé i velké, bohaté i chudé, svobodné i otroky, aby měli na pravé ruce nebo na čele cejch, aby nemohli kupovat ani prodávat, kdo není označený jménem té šelmy nebo číslicí jejího jména. To je třeba pochopit, kdo má rozum, ať sečte číslice té šelmy. To číslo označuje člověka a je to číslo 666. Tak další bestie, další potvora, další šelma. A je trochu jiná. Je ze stejného těsta, ale přesto je jiná. První, co vidí Jan, je, že má dva rohy jako beránek. Beránek, víte, kdo je v Biblii označován za beránka?
Kristus, Ježíš, má nějaký znaky. Chová se, vypadá. Řekli byste, že to je beránek, ale jak otevře hubu, jak otevře tlamu, tak poznáte, že to není beránek. Měla dva rohy jako beránek, ale mluvila jako drak. Ta druhá šelma bychom ji mohli nazvat, tak jako ta první šelma byla agresor, ta druhá je mlhář, podvodník. Vypadá jako beránek, ale jak otevře pusu, slyšíte draka, slyšíte ďábla. A dostala velikou moc z té, od té první šelmy. Nutí na zemi její obyvatele, aby klekali před první šelmou. Dělá všechno proto, aby lidé uctívali toho agresora. Je to zajímavé, ona nestrhává pozornost primárně na sebe, ale na toho agresora. Je to v Biblii, potom dál i v té knize Zjevení, dál je tato šelma nazvána falešný prorok. Je to někdo, kdo možná mluví, nebo tváří, ne mluví, ale kdo se tváří, kdo vystupuje nějak přijatelně, lidsky, hezky. Má dva rohy jako beránek. Chce lidi získat. Chce se vlísat do jejich blízkosti, pozornosti, chce získat jejich důvěru. Proč? No, aby lidi uctívali toho agresora, tu první šelmu, toho ďábla. A udělá proto všechno. Možná zastrašuje, možná vyhrožuje, ale možná se vlísá a možná to všechno vykreslí v úžasných barvách, protože je lhář. Hlavně vám nebude říkat pravdu. Nebude vám říkat pravdu o světě, o ďáblu, o zápase, o věčném zahynutí. Protože tím by nikoho nezískala. Bude dělat všechno proto, aby získala důvěru lidí a nasměrovala je od Bohu pryč. To je v jednoduše řečeno shrnutí toho, co ta šelma dělá a staví nějaké sochy a tak dále, ale prostě všechno je to o tom, aby lidi jí důvěřovali a ona změnila pohled lidí od Boha k ďáblu. Kdo je takovým falešným prorokem? Kdo je tou prolhanou šelmou? Možná je to podobné jako s tou první šelmou, že jednou přijde, tak jako jsme už mluvili o tom, že možná přijde jeden nějaký antikrist, takže k němu přijde nějaká pravá ruka, nějaký ministr propagandy, něco jako Hitler měl svého Goebbelse, který bude dělat všechno pro to, aby prostě lidé mu uvěřili. Možná, nevíme. Ale já si spíš myslím, a nejenom já, ale mám to i vyčteno a vypozorováno, že možná je to zase obraz různých falešných systémů, náboženství a filozofií, které mají jeden cíl, odvrátit oči člověka a srdce od člověka, od pravdy, od Boha, pryč. A jsou to celé systémy přemýšlení, filozofie, náboženství. Dokonce si myslím, že se do téhle kategorie dá zařadit, možná teď někoho vyděsím, i středověké papežství. Když vždyť ve jménu Krista se dělalo tolik hrůzy, ve jméno Krista teklo tolik krve a byl to tak leckdy lživý systém. Místo Krista jako milujícího Boha dělali jiný obraz. A nešlo o spasení lidí, ale často šlo prostě úplně o jiné věci.
Ale nemusíme se dívat do středověku a možná, myslím, že takovouto falešnou šelmou, takovýmto falešným prorokem může být i něco, co je nám daleko bližší. Dokonce to může být humanismus. Přestat se dívat na Boha a začít se dívat na člověka. Člověk je přece někdo, člověk je pán tvorstva, my si to zařídíme a najednou Boha nepotřebujeme. Dokonce to může být i takové vzácné věci, jako je třeba demokracie. Já jsem celým srdcem demokrat a toužím po demokracii, je to skvělá věc. Nechci, abych byl špatně pochopený. Ale pokud to se stane naším Bohem a začneme prostě dělat všechno proto, abychom my sami něco rozhodli. Všechny ušlechtilé myšlenky, které ale vedou od Boha, může být falešným prorokem. Ďábel to totiž zkouší nejenom po zlém, že nám postaví agresora, který nás nějak ovládne, sváže, zničí. Ale dělá to i po dobrém. Používá nejenom metodu biče, ale taky cukru. Tak vám to vykreslí. Tak vám něco slíbí. Tak vám ukáže, že to je ta cesta, kterou by si měl jít. Ale už vám zatají, že vede do zahynutí. Zkrátka falešný prorok. Falešná šelma. Lži. A my víme, kde to má kořeny, protože o ďáblu samotném je napsáno v Biblii, že ďábel byl lhář od počátku a otec lži. On byl první, kdo lhal. On byl první, kdo použil lež. On byl první, kdo lží začal manipulovat. Nejdřív v nebi a potom, znáte ten příběh v ráji s Evou a s Adamem. Jak manipuluje s pravdou. Je to někdy ani úplně nepoznáte, jestli je to pravda nebo lež. No a v jakém světě žijem dnes? Poznáte, co je pravda a co je lež? Dneska technologie dokážou vám namalovat obrázek nebo vyfotit fotku a nepoznáte, že to je od umělé inteligence. Nebo natočit film a nepoznáte, že to je falešné. Kolik je mistrů v nějaké propagandě? Kolik je mistrů lhářů kolem sebe? A nejsou to dneska jenom politici. Stačí, když se podíváte na nějaké sociální sítě, co tam je lží. A máme proto různé názvy, fejky a já nevím prostě, co všechno. Už nám nestačí jenom slovo lež. Zkrátka ďábel vždycky potřebuje lež. Musíme být na to připraveni. A teď jsou tam zajímavé dvě věci, zajímavé dvě otázky, které tento text nějak přináší. A to je, že tahle šelma dává lidem cejch a to číslo šelmy je 666. Tak já bych jenom chtěl krátce, nechci to obejít, chci se k tomu krátce jenom se na to podívat. Co to je cejch? Kdybyste se podívali, že to je vlastně cejch, který ta šelma dává lidem, kteří jí patří. Kdybyste se podívali do toho původního textu, do řečtiny, tak se tam dozvíte, že cejch je vlastně, nebo tam je použito slovo charagma. A to bylo použito pro nějakou římskou pečeť, pro odznak moci, odznak autority samotného císaře. Když vám někde dal, otisknul svoji pečeť, nebo dal svůj podpis, tak to bylo charagma. Je to něco, co někoho identifikuje. Říká, to jsem já. Nebo to je můj dopis. To jsem já poslal. To má moji identitu. Někteří si myslí, že
ten falešný prorok nebo ten falešný systém, jak to nazvat, nebo ten falešný Kristus, že bude značkovat lidi možná nějakým čipem nebo nějakou jinou technologickou vymožeností a tím si je bude ovládat. Nevím, možná. Technologie už na to máme, přátelé. Technologie už na to jsou. A v Číně už to dost intenzivně používají. Tam asi víte, že když se znelíbíte státní moci, tak třeba přijdete o sociální dávky. Já nevím, jestli to bude takto. Rozhodně to nebude... Nevím, jestli to bude takto, ale mně přijde, že spíš to bude nějaká duchovní identita toho člověka. Možná to bude mít nějaký vnější projev, nevím, ale o co tady půjde? Že ten člověk bude vědět, nebo bude označen, bude prostě patřit někomu. Bude patřit té šelmě. Ta šelma si na něj bude dělat nárok. Bude mít znak. Je to nějaký znak v nás. Tak jako my jsme zapečetěni Duchem Svatým. A nikdo nás neodpečetí, kteří patříme Kristu. Tak i ta druhá strana si bude dělat nárok na nějakou pečeť, na nějaké charagma. A jsem přesvědčený o tom, že to nebude něco, co by tak nějak jste dostali, ani o tom nevíte. Rozhodně to nedostanete v injekci, nebo že vám vydají platební kartu a tím si vás nějak jako... Myslím, že to každý člověk bude vědět, pro co se rozhod. Že to bude jasné. Protože to bude odrážet to, komu slouží, komu patří. Kdo je jeho pán. A pak je to číslo 666. Tam je napsáno, že to číslo označuje člověka. A je to potřeba pochopit, ať kdo má rozum, ať sečte číslice se té šelmy. Tady se pracuje s takzvanou gematrií. To je systém, kdy vlastně některé abecedy některých národů neměly a možná ani dneska nemají číslice. My to známe z latinky, nebo z té latinské abecedy, ale používala to i hebrejská, i řecká abeceda, že vlastně oni nepoužívali číslice, ale některá písmena měla význam i číselný. Známe to římské číslice. V je 5, že X je 10, L je 50. Když tohleto s tímhle tím vlastně pracuje tady ten text. Sečtěte číslo té šelmy a vyjde vám číslo 666. Asi mnoho teologů a filozofů a hledačů pravdy se snažili přijít na to, na koho se tady myslí. A většinou v první řadě dojdou na jedno konkrétní jméno. Na jméno, které jistě napadlo i ty první křesťany, kteří to četli. A to byl císař Nero. Hrůzovládce. Symbol hrůzy, symbol pekla. A skutečně, když sečtěte ty jeho čísla, já to neumím, ale tak to říkají učení, že když sečtete ty písmena, ty výrazy písmen César Neron, tak dojdete číslu 666. Ano, a je to, a možná bychom různými jinými kombinacemi došli na někoho jiného. Ale to není jenom historie. To není jenom o tom, že no tak dobré, tak Nero už byl a nás už se to netýká, haleluja. To má hlubší text. A jsem přesvědčený o tom, že je to potřeba číst ještě jinak. A to tak, že co je číslo dokonalosti v Bibli? 7.
Tady máte 3 sedmičky. Někteří teologové říkají, že to je jako Otec, Syn i Duch Svatý, 3x, trojice dokonalosti, slávy, majestátu, božství. Najednou tady máte vedle sebe 3 6. Někoho, kdo se blíží k té 7, chce být jako Bůh, strašně potom touží, dělá proto všechno, ale nikdy nebude. A vždycky to bude jenom parodie. Vždycky prostě to bude jenom 6. I kdyby se rozkrájal, tak prostě nikdy nebude Bohem. Ale tak si myslím, a udělejte si názor na to, jaký chcete, ale já v tom vidím symbol všech těch, kteří chtějí být jako Bůh a nejsou. A jsou lháři. A lžou možná sami sobě, svému okolí a mnoha lidem, možná milionům, miliardám lidí kolem sebe. Kolik takových lidí bylo a je a bude, kteří chtěli být, chtějí být i teď a chtějí být i do budoucna bohy. A nebo se tak aspoň chovají, rozhodují o životě a o smrti. Podpisem odsoudí lidi, nebo jenom gestem odsoudí lidi ke smrti. Bratře a sestry, co my s tím teď? Máme tu před sebou dešelmy, agresor a lživý prorok. Co my s tím teď? A já chci jenom na konci takových 6 krátkých bodů. To první je potřeba to vědět, slyšet, vnímat, počítat s tím a připravit se. Jak se na to můžeme připravit? No tak, že budeme co nejblíž Bohu. Že budeme co nejblíž Kristu, který zvítězil. To druhé je, že musíme počítat s tím, že prostě je tady nějaká realita světa. Já jsem to tam napsal, lidstvo nečeká zářivá budoucnost. Možná je to pro někoho zklamání. Spoustu lidí říká, až jednou lidstvo nějak jako dozraje, vyspěje, že to tady bude lepší, že přestanou války. Vidíte si, že to není pravda. A Bible nám říká, prostě nebude to tak, půjde to stále k horšímu. Prostě ďábel řve, on vidí, že má málo času. A tak se bude velmi bránit, bude velmi řvát, bude velmi aktivní. A vidíme to kolem sebe. Jak jsme si mysleli, že už nepotřebujeme armády, protože nebudeme potřebovat bojovat. Najednou politikům dochází, že musí velmi investovat do armád, protože jsme v ohrožení. Lidstvo nečeká zářivá budoucnost a je potřeba nežít ve falešném klamu. Ďábel se snaží nás dostat pod nějakou další totalitu. Prosím, modleme se o Boží milost, aby nám ta svoboda a demokracie ještě zůstala. Protože ďábel se nás snaží dostat pod svoji vládu, do své moci, pod svoji totalitu, celý svět, odvést od Boha, zničit to, co Bohu je drahé. Možná jsme svědky nějakého zrození nových říší, nových nějakých systémů. Ten současný svět není jednoduchý, není snadné se v něm vyznat. A Bible nám říká, víte, je to tak, prostě je tady šelma agresor a je tady šelma lhář. V tomhle světě žijete. To třetí je potřeba k tomu nějak vést i další generace. Aby na to byli připraveni. Já úplně nevím jak, jako táta 5 dětí, sice už velkých, ale se s tím mnohokrát jako zabývám a říkám, jak mám děti připravit do téhle doby. A mám jedinou odpověď. Veďte je co nejblíž k Bohu. Protože když budou s Bohem, tak budou bezpečí. A projdou. A budou ochráněni. To čtvrté je otázka pro nás.
kde stojím, jaký cejch nosím. Mám cejch Ducha Svatého, tu pečeť Boží, že mu patřím, protože ho miluju, protože za mě zemřel, protože za mě obětoval svůj život, který mě vykoupil, odpustil, který mě připravuje Boží království. Mohu s nadějí vzhlížet do budoucnosti, protože vím, že mě tam čeká Kristus. Jestli máme tenhle cejch a tuhletu jistotu, tuhletu radost, tak se radujme. Že se nemáme čeho bát. Bůh je větší. Ale jestli si nejste někdo jistý, kde vlastně stojím, tak je to vážné, tak to řešte. A tak je to o tom, aby nás to nějak burcovalo, k tomu budu mluvit v tom šestém bodu, aby nás to nějak burcovalo mluvit o tom s lidmi. Protože lidé to vůbec neví. Tak kde stojíš? Koho cejch nosíš? A to ten pátý bod, nebojte se, Kristus je vítěz. Já vám přečtu ze Zjevení 19. kapitoly od 19. verše, několik málo veršů. A viděl jsem dravou šelmu a krále země i jejich vojska shromážděna, aby vytrhli do boje proti jezdci a proti jeho vojsku. Chtějí zničit svět, zničit Izrael, zničit všechno, co je Bohu milé. Ale šelma byla zajata a s ní i falešný prorok, který k její cti činil zázračná znamení a svedli jimi ty, kdo přijali cejch šelmy a klepkali před jejím obrazem. Zaživa byli šelma a její prorok hozeni do ohnivého jezera hořícího sírou. Tak. Zase to je obraz, hořící jezero a síro, ale prostě Kristus je vítěz. On už zvítězil, mluvili jsme o tom minule, on zvítězil na Golgotě. Ďábel ještě má na nějaký čas svoji moc. A škodí, a lže, a je agresivní, a ničí. A už je odsouzenec. Už to má spočítané. A teď jsme četli o tom, že jednou přijde den, kdy Pán Bůh to opravdu ukončí. Tu jeho agresi, tu jeho píchu, tu jeho nadutost, ty jeho lži. A přijde Boží království v pravdě a slávě. O tom budu, jak Pán Bůh dá, mluvit za 14 dní. Takže nebojte se, Kristus je vítěz. A on říká, já jsem s vámi po všechny dny vašeho života. Nejenom až jednou, až přijdou nějaké hrůzy nebo něco takového. Ne, on je s vámi. Jestli Bohu patříte, on je s vámi dneska, zítra. I když žijeme v tom světě agresora a lháře, Kristus je s námi. A to poslední, už jsem se toho dotknul, nenechme si to pro sebe. Prostě tohle je realita světa. Zkusme hledat cesty, nebo ne zkusme, ale hledejme cesty, jak tuhle tu zprávu lidem nějak sdílet. Hovořte s nimi o tom, hovořme já, o tom s lidmi, co čteme v Bibli, co nám odkrývá. Protože jsou to velmi vážné věci. Jde o život. A nejenom o ten náš současný, ale jde o život věčný. Nejenom můj, ale všech. A ne někoho cizího, ale všech nás. A tak, bratři a sestry, Bible nám odhaluje, žijeme ve světě, kde ďábel zuří. Počítejme s tím. Používá různé metody, nejčastější je agrese anebo lež. Ale když budeme s Kristem, on bude s námi. To je jediná cesta, jak uspět, jak prožít tenhle život v pokoji, v radosti, v jistotě a vítězně. To vám přeji. Amen.